Poslední lyžařský den. Hurá! A nejkrásnější počasí. Opět připadlo. Kostel svatého Michaela ze 16. století. Katedra Azzurro. Tak to je tedy terén. To jsme tady letos ještě nezažili. Páteční ráno na svahu. Trať je připravena, můžeme začít. Máme tady hlavního startéra. Do koho dáváte největší naděje? A kdo je nejlepší? Závodnice už se nám rozjíždí, závodníci taktéž. Tak jo, budeme se těšit na výkony. Tratí Jan Chudík. A už je i v cíli. Další závodník. Jan Pavlíček. A jede nám první obrovská slalomářka. Anče Pavlíček. Tady byla těžká pasáž. Pozor. Někdo s bobrem. Oj, to je smůla. Oj, tak to je havárie. Pojď. Adel. Těžká pasáž, těžká, převelice těžká. Co pata? Je kod na trati. Nervozita panuje. Některé už to vykolejilo. Tak, Viktore, připravit, pozor, start! Robert. Jeď. Pozor, start! Go! Aspirant na medailu se sedmičkou Peter Bachan. A Fantomas to rozjíždí. Hej, mistře! Michal jede. Takže tady je první zájemec. Opět pohled na start.
Připravená je Lucinda. Aneš. Tak, dneska by to šlo. Páteční pohled. Pohodička. Tož tak to vypadá. Medaile pro šampiony v lyžování. Tak se nám připravuje slavnostní ceremonie. Školáci dostanou medaile a přivezu je dom. Během závod běhu kategorie dívek na třetím místě Anna Pavlíčková. Gratuluji. Na druhém místě. To je napětí. Lucie Pavlasová. Gratuluju. Na prvním místě Markéta Jurásková. Dávám. Takže Roman Matuštík, bronzový v běhu. Tady, já gratuluju, co jsi tak mrtvý. Na druhém místě Viktor Malina. Gratuluju, pánové teda. Na prvním místě Michal Fejčík. Tak, můžu gratuluju. Ježiš, to bude brát. Já tě nedostanu. Tak. Závod v obrovském slalomu. Kategorie dívek. Na třetím místě Barbora Zalbilová. Překvapení závod. Takže co patá? Barčo, bez rukavic. Gratuluju. Teda. Za ní nepočítala, že? Na druhém místě Adéla Novotná. Adélko, gratuluju, paráda. To klaplo. Aduš, to tam nedám přes ty přilbu. Na prvním místě Lucie Pavlasová. Královna slalomu obrovského, gratuluju. Tak děvčata, jak to oslavíte? Koupíte si trubičku? Jasné. V slalomu kategorie chlapců na třetím místě Viktor Malina. Na druhém místě Jan Chudík. Je na bedně. Vyzvídal, jestli je na bedně. Nakonec je to pravda. A na prvním místě o 0,3 sekundy před ním Petr Bachan. Petr, tak to vyšlo. Paráda, gratuluju. Zlato. No, vidíš to. Tak. A viděli se, že vyříte s Pavlíčkem. Já si mám pamatovat, že Pavlíček mi odpěknuží 35 kg. Jo, Pavlíček. Protože čokoláda stála 20 a... A kofola 15. Jo, a kofola 15, takže teda 30, ne. 35. A tady je těch 15. Do 50. Ano, do 50. A tu 50 korun bych měla dát na svahu. No, takže mi teď Pavlíček dluží. 35 korun. Pojedeme hada. What?
Rozjíždí se nám lhotská anakonda. Jedny z posledních pohledů